Ve svém výzkumu se snažím designovat nové operační přístupy pro chirurgy tak, aby ty operační přístupy byly bezpečnější než ty, které se používají doposavať. Ruce jsou pro nás strašně důležité, je to nejdokonalejší pracovní nástroj, který existuje ve vesmíru a potřebujeme, aby ty ruce v sobě měly cit. A ve chvíli, kdy půjdete na operaci a vrátíte se z operace a zjistíte, že v té ruce nemáte cit, tak vás to potom v životě může poměrně výrazně limitovat. Opaříte se v kuchyni, opřete se o kamna, spálíte se a ani si to vlastně neuvědomíte, dokud to neuvidíte, protože to vlastní poranění necítíte. A tyhle ty poškození pacientů jsou poměrně hodně časté. Takže to, co já dělám, je, že se snažím najít takové operační přístupy, které mají co možná nejmenší šanci na poškození toho pacienta. Dneska nepřicházíš se smrtí do běžného kontaktu. Pokud ti někdo nezemře v rodině, tak vlastně tu smrt se snažíš tak jako vytěsnit. A přijím, že spoustu lidí si tu svoji smrtelnost vlastně hodně dlouho nepřipouští. Jo, nejseš v tom tak jako vychovávaný. Myslím si, že o to tragičtější je potom, když jsi s tou smrtí ve vlastním životě konfrontován. A já si myslím, že to je to, co opravdu ty studenti na té pitevně cítí. Že přijdou a vidí ta skutečná lidská těla a začnou ten svět nahlížet trošku jinak.